pak jsme, miláčku, teďko? Jsme na Kolantě. Dorazili jsme sem ferry z Kolipe, z toho turistického extra předraženého ostrova. Za to tady je to mnohem lepší. Nedávejte na průvodce, tam píšou, že tohle místo je určený pro důchodce. A nám se tady strašně líbí. A dokonce se nám povedlo odchytnout jednoho mladého, jestli vidíte tam toho kluka. Jestli ho tam nevidíte, což asi ne, tak ne, pro důchodce a rodiny s dětmi. Takže je to tady, říkají, že je to tu klidný, což můžeme potvrdit, protože když jsme se šli včera najíst a vlastně projít směrem jakoby do města, tak jsme tady potkali v restauraci asi tak jeden pár. Nevíme, jestli je to sezónou nebo čím, ale tady prostě lidu prázdno. Jinak máme tady úžasný bazén a tohle bychom si určitě na Kolipe dovolit nemohli. A tady to vyšlo úplně za hubičku, takže super. No, je strašně vtipný, že tady ten hotel s bazénem a celkově tím s tím vším nás vyšel na 2/3 ceny toho, co jsme na Kolipe zaplatili za takovou chatku, jak na Mácháči z Rákosu. Takže takový, tak tady je to trochu lepší, no. A kam teď míříme, lásko? No a teď za hodinu už nám jede loď, kterou jsme sehnali úplně za skvělou cenu, protože na internetu najdete ferry do Phuketu za cenu kolem 700 a nám tady paní na informacích na místní pláži dala za cenu 450 plus s odvozem, protože ten ostrov je velký a tady musíte se vždycky dopravit ještě tuk-tukem, což je úplně super. Takže vás pak pozdravíme z Phuketu. Je vtipný, že odvoz máme levnej, ale nikdo v podstatě tady neví, co jsou eura. Takže rozměňujeme v nějakém kurzu pomalu 1 euro k 1 bátu. No, zase tak hrozný to není, ale... Jo, a ještě, není to tu až tak ideálně, jak to vypadá, jako je to tady fakt krásný, všechno, pohodička, klídek a to, ale včera jsme tady museli nahánět šváby. Je to smutný, ale je to v přírodě, takže tady jsou prostě úplně všude a jsou hrozně nákupy. Přesně tak, no, aby nám zůstali ještě nějaký kamarádi, tak to musíme nějak zhanit. Takže je tady spousta švábů a komárů. No, teď to také moc nevyzní, ale jsme úplně celý poštípaný, no. A takový malý mrchy a furt je tady asi 1 trilion nebo 2 triliony, já nevím, jestli jsem to spočítal přesně.